V tomto videu si ukážeme velmi jednoduchý a stručný návod, jak vyzkoušet těsnost vašeho vedení jako turba. Budeme k tomu potřebovat ventilek od auta, který si takhle ořežeme, a dva igelity. Tady to očroubujeme a tam to očroubujeme. Tady teď úplně naprosto jednoduše chytnu ten igelit, přetáhnu to přes to. Hodím ho na dvakrát. A stáhnu, abych to zatěsnil. Úplně jednoduše. A to samý udělám na druhé straně u turba. Takže to samý i tady vzadu u turba. Omotaný igelitem. A teď, věřte tomu nebo ne, ale zkrátka bude to fungovat, ten igelit to utěsní. A teďka vytáhnu tady tu hadicu. Tady tu hadicu, co ovládá ventil N75. Do ní strčím ten ventilek. Máme to hotový, můžeme to natlačit na jeden bar. Ještě jsem si uvědomil takový menší poznatek, že když jde tlak do toho blow off ventilu tady z této strany, tak je potřeba, aby tam šel i z této strany z vrchu. Tady z této strany z vrchu, aby to ten tlak podrželo, jo? Aby ty tlaky šly proti sobě, jinak ten blow off to neudrží. To znamená, že vy musíte, krom toho, že si natlakujete to vedení, musíte přivést i tlak do této, tady do té hadičky. Jo, protože ono to funguje tak, že při natlakování toho turba se to prostě tady tou, z tohohle podtlaku se stane tlak a drží tady tenhle tlak. Takže tady do toho. Si strčím taky ventilek. A máte v tom jeden bar, jo, tady v téhle hadice. Do sem. A teď můžeme natlakovat vedení. Měl slyšet, jak to praská, jak se to napíná celý. Jo, takže tam je 1,5 baru. A vidíte, že celý vedení drží. Jo, a i igelit krásně drží 1,5 baru. Úplně ticho. No a teď můžete vidět, že když odpojím tuhle hadičku, což je vlastně tady ta podtlaková, tak to tady turma vyletí, protože to prostě neudrží ten tlak. No, teď se to zastaví na nějakých třeba 0,8 baru, co je schopný podržet ten blow bez tady tohohle protitlaku. No, takže vidíte, že to bylo úplně jednoduchý a už víte jak na to.